Tam je auto auta. Vlastně já jsem právě že mohl mít, no, že pojebaný ty, no. Vydraž. Co tam máš pěknýho? No, to je pro Vintra, protože říkal, že ho skoro měl, víš? Už tam jsi? Já jsem tam. Taky no, ale. Čemu se tak řechtáš? Skoro jsem tě měl, vole. Ty, že jsi mě měl? Nikdy jsi mě neměl. Teď nemáš ani svý auto. What the fuck? Ještě. Je nahoře, smrad. Všimně, běr to! Mě bejt.
Ten tě chce, jo jo, chce. Já bych ho taky chtěl. Taky mě leskářsko, to by mohl být on. Nedaj, je to odpad. Já si to dávám jenom jako eko, pač je to skoro zadarmo. Sračko! Já ti dám tady po mně ruba. To je odpad. OK, vítám vás ve studiu. Jak můžete vidět, tady ze spoda, na tady tom mém stolku máme napsáno 8/1. OK, 8/1. OK, kdo neví, co znamená 8/1, tak se jedná o 8. družstvo 1. BR regimentu. OK, to není pro žádný Husaky, OK, to je Bears only, OK. Takže ještě je to v přípravách, ale můžete zatím popřemýšlet. Jestli byste se chtěli prostě podílet na nejlepším výcviku na úrovni a na hodně vysokém potenciálu a likvidovat nepřítele ze zálohy, tiše, jo, sledujte to, tady můžete vidět ukázky z výcviku 8. družstva 1. BR regimentu. Jo, sledujte to, sledujte to. Takový animace budeme mít v Tarkově jenom my. Dáš mu, je mrtvý. Okay. Budeš se kutálet po kastomech, jsou mrtví. Budeš po nich běhat, jsou mrtví hned. Takže s ním jebneš. Takže lidi, kdo chcete mít takové schopnosti a chcete být součástí 8. družstva 1. BR regimentu, neváhejte a připravte si životopis a přihlášku Sundie. Bacha, bacha, skopečku, skopečku. Ty vole, tady je skvada, vole. No, jsem mrtvej, vole. Jsou tam další dva. Mám dva asi. Lenoj mě zavrát. Jednoho jsem vypnul a tomu. Stahuju do dormu, no. My si to hrajeme jak šulení. Musíme být ostražitý, vole, no. On běhá. Je někde u mě. Je u dveří. Zabij ho! Najebal jsi mu? Jo, 4 hity. Je mrtvej? Já jsem mrtvý.
Bylo jich víc? Jednoho jsem tam iba počul. Aj viděl. Nevidí ho vás. Co to má, M-ku? Nešlo rychle, no. A tam se vraždí někdo navzájem, vole. Azval? To ne, to bylo pomalejší, ne, než Azval. No, moje smradi budou na Twitchi určitě, jestli vole. Ten tam beton 3. Nevím, kde může být ten soplak. Je Billy. What up, Billy? Eat shit. Měl Azval, měl zpravdu v Renixi. Abort, abort! Jo, flashovat mě budeš, sračko. Taky mám flashe, kurvo, žer! Čo tady je mrtvol, ty vole? Už má nějakou rychlejší strajdu, vole. Čili nějakou větší srandu. Jaký máš čas, Ray? Nevím, chámo, teď nemůžu. Stal hity. Počkej, jdeme no nejdem, nemůžu až za 3 minuty. Dostal hity, ale neumřel určitě. A co tohle bylo za partizány, co ty se tady jako... Potloukali na hatý, ty vole, že tady 20 metrů. Ještě čiješ, Ray? No, pouším to. A ještě taky. A ten sráč, co jsem... Teď tady se svým štěstím ještě potkám skav bose a půl se střelit. Kurva už! No. Moc zleva, vej? Mhm. Tady na mě testoval, ty vole. Máš pak ten gunpowder uměl. Co našel jsi to? Ty. Arce. Jo, další 3 jsem našel ještě. Nice. Tak teď jsem se malem posral. Potřebuju, jo. Já jsem jediný člověk, který exitne, který je na té straně. Fuj, to byl raid. Soukromá válka u dormu, přesně tak. To jsem tam ještě možná nějaký dok tak nechal.
Fia. Dobrý. Tak já jsem tam těch PMCček vypnul 6, vole. Dobrý cheater, vole. Jiná práce. A ještě jednoho skavráče po cestě, vole. A nějaký skavy, vali a majonéz.